Tak bobe, les, ještě šup. A šup. A šup. My tady lezeme po takovýhle kládě. Tamhle míříme do soutězky Gorge de Skrye. A borec už tam překonal. Jochran Chididán, Jochran Chididán, hurá! Jochran Chididán je pomocník kapitána Korkorána. Na Zbirošském potoku tady vytváří se soustava kaskád. Roklinka, která tady ústí tady do toho vodopádku a Skryjského jezírka. No je to mela teda, je to krasavec. No to je toto Skryjské jezírko. A my se vrátíme a obejdeme to vrchem. Ale to teda super. Tak jeď, posouvej se. Tak, teď tam na mě počkej, já tam dojedu. To je sova jedna. To je jako to Skryjské jezírko.